Jdem dál. Takže. To je nějaká hvězdná brána tady. Ale vidíte, jak funguje ten anti-aliasing? Když se pohnu, tak se to takový jakoby rozmázne. A to není motion blur. To je motion blur? To byl nějaký ten, no, nějaký divný anti-aliasing. Čo s leťáku? Tyba, já nevím, no. Jo, tam něco je, ale. Nějaký plán. Svině. Tohle zase ubírá takový damage, jo. A já nevím, kde nikde mám jídlo tady. Jo, sorry, pauza, jídlo dám pryč. Já tady ani to jídlo nevidím. Možná ani nemám jídlo, co já vím. A jak se zvrátím sud integrity? Combine? OK. Jo, a to je tento vylepšení, jo. Jo, to tak jsem nedrušil. Jsem debil. Sorry. Firepower, no. Reload speed. Ammo capacity. Nevím, jestli potřebuje řešit nějaký recoil. Si můžeme, no. Co jsem dal pryč? Trolíte zase, že jo? Je to tak strašně moc místnosti, že už mi to jako... Že jsem totálně ztracený tady v té hře. Wow, to rozbilo, ne? And remember, other airlocks you find will have to be opened from the inside first. Last thing, you don't have a propulsion system for your suit yet. You'll need one to maneuver. Že tam ještě nemůže, jo? Thank you.
Kurva. Zatím ano, smartně, vypadá to fakt zajímavě. Jsem trošku zmatený. 9, 8, 8, 7. Co to kurva je? Ježiš, vy... Všude prostě. Jo, jo, found you zní trošku jako... Fuck you. Hele. Můžu udělat lepší hacking. Nemůžu. Jeden mi chybí. Měj se, Martine, měj se, čus čus. Oh shit. To jsem asi neměl dělat, co? Aha, už vím, co dělá ten granát. Už vím, co dělá ten granátek. To ještě nějaký jídlo? Není hororová hra, je taková, takový Bioshock, jeho Bioshock hororový, si nemyslím. Třeba najít někde náboje. Co to kurva je? Co mi to dá takový damage? Takový damage, jo. Co je moc, to je moc, ne? Tyvo, to by se mi líbilo. Dobře, tak asi budu potřebovat nějaký základní odtažení, jestli to možná bude hodit. Takový ty úplně basic věci.
Že pak můžu otevřít ty dveře pomocí toho, jo? Tak to je ale hodně zajímavé. Ha! Fantom? Za dveřma? OK, podíváme se na questy. Máme tady. To je tady dole někde? Jo, počkejte, ono je zavřeno, protože jsem vypnul elektřinu. Aha, a to já nepotřebuji vypnout. Makes sense. A tady je někde fantom. A podle mě až projdu tady tou pičovinou, tak to zabípá. A on sem přijde. No jistě. Nic nevejde. Já to potřebuji prostě rozebrat někde, co nejdříve. Jsi ještě malá nestvůrka. Se prostě nic nevejde, tyjo. Strašně moc věcí na prohledávání, to je úplně šílený, jo. Ale v ní se nic nevejde, prostě do toho, do inventáře. Jak sbírám všechno. Ukáž? Trošku se uvolnilo místo, no. Jo, co jsem přišel, tady jsem nevzal pistoli. Aha, to jde jenom takhle. OK. Počkej, já tam nevylezu, ale stejně, jak jsem dostanu?
tam dostanu. What? Asi jsem, že něco odsunu. Vyházej na zem a zrecykl... Deepest? Deepest, ty se nezdáš, kámo. Zase na genius. Ne, kam jdeš? Lemon peel, ale málo jsem přišel v okužičku z citronu. Uf, bylo těsný. Shit, jsem posral. Dobrý. Mazi, to by si nelíbilo Inferno? Jako film? Ježiš, to byl shit. Neuvěřitelný. Let's get swifty! Swifty, děkuji ti. Swifty, díky ti moc za resub. 28 měsíců. Šílenost. Děkuji ti moc. Děkuji. Vážím si toho. Multiple objectives. Jakože venku něco, jakoby jasně, venku jsou nějaký questy, více questů. Čau mafiáne, je to. Jo, já jsem tady byl, že jo? Pak jsem to tak prošel a to jasně. To je moc o tebe hodný, děkuji Swifty. Nazdar Tafy. Ano friente, ano. Ale já to ještě jenom jako povím, jo, kdo je mimo obraz. Na ruské vesmírné lodi se objevila tato havěť. A vyvraždila celou tu základnu, co tam byla. Malinkou lodičku vyvraždila. A Rusko se teda spojilo s Američanama a s Kennedym. Tady byl Phantom. Tady byl
Ne, to je Cliff. Rusové se spojili s Američanama a vyslali druhou posádku. Aby se podívali, co se tam vlastně stalo. Ta posádka vymřela stejně jako oni. Takže oni se domluvili, že tu věc uzavřou a udělají nějakou karanténu, aby se to nikam nedostalo. Tam dole pod plátnem je tady Cliff Lawrence. No, takže udělali nějakou karanténu. A asi za nějakých 20 nebo 10 let, nebo kolik tam bylo, tak nějaká private korporace to vykoupila práva, že s tím může dělat, co chce. Přilítla sem a postavila kolem ty karantény nějakou obrovskou loď, ve které právě jsme. A podařilo si z ty nový civilizace mimozemský vyzobat nějaký informace a technologie, nebo technologie se tomu vlastně nedá říkat. Ale v podstatě využilo ty znalosti, ty mimozemské rasy, aby se naučilo vylepšovat lidi, takže ty pak máš nějaké extra schopnosti, jako prostě víc věcí zvedneš, rychleji běháš a podobně. A teďka jsme právě jako nějaká vědkyně, nebo vědec, podle toho, za co hraješ, která se prostě probudila, nebo v podstatě byla v takovém experimentu, kde ji zkoumali, neví proč, ona neví proč. A ty zrudičky, ta rasa se dostala ven, vyvraždila celou posádku a já jsem jako poslední naživu a snažím se přijít na to, co se stalo a proč vlastně na mě dělali nějaké experimenty a tak. K čemu je tohle tam místo? To nic není? To se mi nezdá. Že tady nic není. Ono je to možné tak, jo, takhle. Proč to zastavilo všechno? Já tam ale nevylezu, ne? Kurva. Počkejte, já tady jsem byl, ne? Jo, tady jsem byl. Multiple objectives. A tady jsem nebyl. Jsou zavřený, ne? A, dostal jsem kartu od něčeho. Od Ballistic Lab jsem dostal kartu. A to je tady, ne? Ballistic Safe. Řekneme. To je teda hacking. Hej, kde jsem to? Ty, co? O kurně, já jsem vybral nějakou dlouhou cestu. Materiál. To je budoucnost, můžeš jít ven? No, jako kam? Do vesmíru? A co tam budu dělat venku, prosím?
dodge. OK, OK, nikoho nezajímá. To je přežitek. Tady někde chodí, ne? No hodíra, prej to pak půjde no, zatím to ještě neumím, zatím to ještě nejde. Děláš si z mě legraci? Teď jsem to za to, zablokoval předtím tu pěnou. Recykluj si tam něco. Oh, to je vlastně dobrý point, Pavel. A já jsem ale všechno recykloval, vlastně nic nepotřebuji recyklovat. Jo. No mám tady navíc wrench. A má to dobrý nápady, no. Počkej, já už nemůžu to po druhý recyklovat. Address Cycle OMP. A jo, aha, tam mám něco vložit. To můžu rovnou volat hodit do toho granát, ne? Když si jako... Těba, ale kdybych dovnitř dostal fantoma. A co když ho zmrazím? Můžu ho přenést někam? To je otázka. Tohle podle mě nemám hacknutý. Tam židla krabice, to pro mě nepůjde. To si myslím, že nepůjde. A nebo ani řešit. Já tady jsem byl. No a kde je ta Emanuela de Silva, sakra? Jo, to je tamhle. A já tam nemůžu, ne? Ještě. Jo, to mě táhne k tomu výtahu. To je jako bydu zpátky, jestli se nemýlím, že jo? To jdu jako do lobby, jasně. Ano, Luky. Tohle ty věci musím udělat. Teď jsem to za... Nemůže mi to dávat prostě instakill, to je blbost. Já mám to dát 99 damage, třeba mi zůstal jeden, ale nemůže mi to dávat instakill. To je prostě... A hlavně to je za to...
No, mám je tam, ale já tam nemůžu, ne, dokud nemám switch. No, jasně. No a na to nemám Reaper 3. Reaper 3 jen tak neudělám, ne? No to je jako 3.12, jo. Byl jsem tady moc brzo. To je spíš takový, buď jako dám repair, anebo to udělám nějak jinak, si myslím, že na tom je to postavený. Čekajte, k čemu to tam je? To tam není jen tak, ne? To tady je jen tak, jo. To je trojka. Co jsem otevřel? To je trojka, no. To neumím. Uvnitř ty klece máš ten na vylepšení. No to mi došlo, ale... Neumím server. No konečně uděláme náboje. Děkuji. Prej, Vojta. Já to zajímavý craft systém. Huntress Boltcaster. To je jako luk nebo co? Teďka jsem utratil všechny svoje resursy a nebudu moc udělat ten, jo. O, oh, dobrý, on je levnej. Tyva, a nejde udělat jako po... Já bych žádný nemám už.
Oh. Fabriky. Jo, já ho můžu vytvořit. Jasně. Tam dole budou asi nějaký bonusy. Ten systém je tady, ale dole jsou nějaký bonusy nejspíš. Je to trošku divný, no. Koko. Jak se na něj dostaneme? Tam něco je. Tam bylo nějaké ovládání předtím, ale... No tak. Já to vymyslím, jo? Nebojte se. Kurník. Aha, tady jsme už byli vlastně. OK. Šílený, je to výborný. No to právě nejde udělat most, protože ty nemůžeš to lepidlo dát na lepidlo. To musí být jako něco mezi tím, víš? Je to takový asi pod tím ochcáváním udělaný. Podívat tam. To není Call of Duty, ale koko.
Je to náhodou zpátky teďka. No to jo, je takhle koko, jo, no tak koko jo, tady se fajčí. Čas od času. Já jsem měl dost náboj, ale docela rychle mi vyprchali. Kurva. Že jsi říkal, že to je nějaký to. Jsem šel zpátky, no. A už bych to něčím rozředil, tu hru. Já jsem takový, jako, že u jedných moc nedržím. Na tím spíku je takový polomrtvý. Možná fakt něco zahrajeme, čistě to. Čistě, ať já jsem pořád ve střehu. Tohle nepotřebuji. Základně je CS-ko, no, ale nevypadá, že by tady byli kluci nějak. Není možná koukat na ten hokej debilní, co? Od kdy to kde je hokej, lidi? Nevíte někdo, od kdy to kde je hokej? Mně pro mě všichni jsou to. Poblázni z hokej teďka. Ej, to bude něco velkýho, jo? Level 3 hacking. To nemám. To je možná rozbitý. Dej jenom hacknout. 20:15 začal, jak dlouho trvá? Taký případ na Hrnecku, no. Moc teďka bude pořád co, ten fotbal, hokej. Každý týden, ne, to bude zase. Doufám, že Češi rychle vypadnou, no. To možná vypadlo, ne? Teď už jako nejsou žádný český dobrý hráči, ne? Jakože v ty repre, že všichni se odjeli někam do háje, ne? Trvá do 22:45? Trvá 2,5 hodiny? Kolik je tam kurva reklam na cákanejch. Mně se vrací, já vím, ale minule se nějak nevrátili, ne? Katě mě musela minulý rok koukat na hokej, takže jsem trošku vzdělaný. A vím, že spousta se nevrátil, ne? Jager se nevrátil minule. Počkej, cože? Česko kanál 02, nice. Počkej, cože mám dělat? To mám opravit? Jak to mám opravit, když to neumím? Ne, já jsem tady něco nevzal asi. Je tady. You found him. Not surprising. Well done. Jo, koko.
What? Tak mám nekoneční litání, jo? Nedochází mi kyslík nebo tak. I don't think I can shoot or... Okay. So there. Operator approach. Inspector, your suit integrity is compromised. Oh, we made a pony lit in 10. Nevíme, Singo, dneska to vyšlo, ta hra. Proč mi dotáhne sem? Jo, že to můžu opravit. A ten airlock? A je to locknutý. Takže ještě hodinu bude hrát hokej, jo? Tak dáme ještě hodinku a pak podle mě vrátí Báhník a spolu a dáme to, dáme třeba nějaký CS-ko nebo tak. Jaký vlastně, vlastně máme název streamu? Prej se bude hrát Prej. Dobře. No jo, získal jsem její kartu, že teďka mi to pustí vlastně dozadu, že jo. Zase tady ta věc, ty vole, debilní. Měj se, Jirinko, čau čau. Co zve? Vlastně nějaký pičovin je tady mimozemský. Power on? To úplně nechci. Nic powerovat. Další šance zase nic. A jsou teďka tam nějaký dobrý jako hokejisti? Jako minule se všichni stěžovali, že to, že hrajou sami nováčci a že nic moc, jakože jo, na to, že jsou nováčci, jako dobrá práce, ale jako nic moc. Jak si jenom teďka ten český tým?
Cože? Scale modification? Jakože by tomu to zvětšit, zmenšit? Travel mark? A require fabricate travel mark with vase exactly my feeble hands need a lightweight container for my coffee. I'll be sure to put a good word for your assistance. Počkej, what if someone took a wrench to main server? Whole system goes down. Když někam půjdu s wrenchem, něco můžeme shodit. Možná. Cože Virbonga, ne? To vyšlo včera. Nevadí, že tady není akce. Lepší akorát. Ja, takže obrazovky jsou v pohodě, ale byl mnou mám internet. Office as soon as you can. It's important you hear the rest of your message. I'll meet you there. It's running? Light-filled capture looks a little hot. Where's the photometer? The handheld. Did you take it? No. Ah, yesterday we had two. Now I can't find one. We've only ever had one. Nonsense. I guess you forgot. You're leaving? I thought we were done. Nah, just turn it off then. I feel like you're upset with me. No, I suppose it's late after all. Sleep. What about you? What about me? Yeah, don't concern yourself. I'll finish. Right. I guess I'll see you later then. Mineralku, yeah, you guess. What? You're always saying I guess. That worked, I guess. I'll see you later, I guess. You're a scientist. Stop guessing. No! Or be quiet. Yeah, that's all. Good night, Dr. Calvino. Jarompi skatole. Baví Endre. A asi ta hra není úplně pro každýho. Je to prostě... A teďka půjde honit, jo. Tajná skryš. Jak to otevřel?
Jak to udělal? Je to jiný zrcadlo ještě, o kurva. You're leaving? I thought we were done. No, just turn it off then. I feel like you're upset with me. No, I suppose it's late after all. Go sleep. What about you? What about me? Yeah, don't concern yourself. I'll finish. Right. I guess I'll see you later then. Yeah, you guess. What? You're always saying, I guess. That worked, I guess. I'll see you later, I guess. You're a scientist. Stop guessing. No! Or be quiet. Yeah, that's all. Good night, Dr. Calvino. Я рампискатоль. Sto sedmdesát gramů. Co to bylo za zvuk? Jak to nefunguje? Mám spíš 229 potřebuji. Kde on má svoji kávu? Asi tady není, ne? A v tom e-mailu řešil do kolečka nějaký ten hernek, tak to podle mě... Podle mě tady někde bude. Co to je řešil? Tady. Travel mug, exactly 700 grams, empty, of course. A to není travel mug. Travel mug je ten, co je zavřený, že jo? Tam kurva dát. Ty čísla se na tom vůbec nemění, ale... No termosku, jasně. Tak hledá se termoska, no. Ne, z druhé strany je, z druhé strany bylo vidět, že tam je, ale nešlo s tím nic dělat.
Co to kurva je v chatu? Jo, jasně. Jo. Jsou s tím ty popisky. To jsou dobrý, tam, dobrý politický mind games probíhají. Trošku takový vesnický veselání z House of Cards, ale jakože zajímavý. Já jsem zkoukal ten rozhovor z DVTV a i na ČT. Oba rozhovory na DVTV a ty byly fakt zajímavý. Takže. Ne, tady se nekrafti, tady jako ve hře? Ve hře ano. Yes, Alan, yeah, it would be. Cení. Jo, tam jsme byli vlastně, jasně. Chodil. Mám mě zabil, jo, borec. Co to kurva je? Typhoon lure. Psychomyslím nightlight, what attracts typhoon organism, can be thrown at... OK. Takže já tam můžu hodit ten lure a pak tam hodit recycle charge a pak... A tam někdo je, počkejte, já potřebuji vyhýlit. Mrtvej? Hele, a to? A tady jsem přece někde... Byl jsem tady? Tady. Proč jsem nalezl dovnitř? Co je tohleto? Je to výtah. Do not enter. Thank you.
Teď se kurva berou. Tak a běž tam. Kde je? Ano, ale Maxi, ano. Jsou trošku Endre, jo. Hello, diagnosing. Superficial injuries. Nothing a portable medical kit couldn't handle. Try to relax. There. All better. Please fill out a patient experience questionnaire so I can serve you better next time. Dneska mi psal Tukan, ohledně Prey. Musíme natočit nějaký videa a budu potřebovat pomoc. A taky je možné, že budu línej, nebo vyjde Prey a nic neudělám. Jsem napsal, že jdu hrát Prey, on říkal, že to, napsal mi, že ať si to užiju, že podle mě je to dobrý, že hrál x hodin a že ho to hrozně bavilo. Zase mě to taky baví, no. Takového stylu her moc nevychází, já jsem se bál, že to bude jako bez ducha, nezajímavá střílečka, ale myslím, že to jako uchopili za správný konec. Je to takové jako zvláštní, no. Je jich nějak moc tady dnes, teďka poslední dobou, tady těch velkých. To nějak vydrží, ale jo. Teďka se spouní. Je mi to žere. Kde se naspomněl? Tady jsem byl? Nebyl, ne? To pro mě jsem vzal nějakou keycard novou. No byl? Sečka, jsem jistý. Ne, já vím, odkud přišel, ale co tam dělal, víš, jako odkud se naspawnil. Proč se naspawnil, tady jsem byl, jasně.
A jestli chápu dobře, že ty malý svině se tam samozřejmě jakoby plodí, jo, ale ty velký jsou vlastně lidi, takže nejsou nekoneční. Nebo jsou my jsou tady jakoby nekoneční a zároveň nějaký ty, protože oni mají mail od těch původ, ty já jsem neměl rozbíjet to sklo, co? Kurva! Jo, takhle se to opraví, podle mě. Jo. You're not going to like what I have to say next. You have to destroy Talos One. The research, the Typhon, nothing can survive. Including you. I know how it sounds, but you've seen what those creatures can do. They're a part of you now. If even one cell gets back to Earth, we're lost. I'm sorry. I wish there was another way. January can walk you through activating the self-destruct mechanism. Alex will try to stop you. He's allergic to failure. Too proud to go back to mom and dad with his tail between his legs. So, it's up to you now. Good luck. Když jsem plil mechanickou klávesnici minerálku a lepěj klávesy. Jak ti můžu lepit klávesy z minerálky? Tak si koupil technický benzín, kam to mám nevědět těch... No já to zalij. Nech to tak 5 hodin marinovat. A pak na 120 stupňů na 5 hodin do toho. Over here. I'm your plan B. My first task was to free you from the simulation. Second task was to make sure you saw your video. Those are done. Interesting. New directives are now available to me. The self-destruct protocol for Talos One is activated by 2 arming keys. Your brother has the first. You had the second. Alex destroyed your arming key, but you hid a fabrication plan for a new one in deep storage. That's where you'll need to go next. We can worry about getting Alex's key afterwards. The Typhon are spreading fast, Morgan. You'll be racing against them. And your brother. This key card will grant you access to the main lift and all the labs. Unfortunately, I wasn't able to fix the lift from here. There's another route through the psychotronics lab. Morgan, that lab is where the Typhon broke containment. Please be careful. Next topic. You asked me to provide you with more neuromods, which I've done. Good luck, Morgan. And I made a nail. You've been trapped in a simulation for 3 weeks. Normally the tests are only a few days long. The tour? Every neuromod takes a snapshot of your brain and models what it would look like if you learned something new. Then it makes those changes. Billions of connections, remapped in a matter of minutes. All made possible by our friends from outer space. Gameplay research retard? This is... Tady já rovnou zabanuju. Tak. Co potřebujeme? Hacking? Nebo repairing? Vznělka... Jo, připomíná to trošku Stranger, ten Stranger Things. Trochu jo. A
Aha. Phantom? My se spawnujou? Je trapný, ale proč se spawnujou? Kdy to je trapný? To neměli dělat. Toto je spawnování, nemám rád. To pak jako nemáš tu atmosféru toho, že fakt jako seš tady na té lodi a potřebuješ to vyčistit. Jako nekonečný nepřátelé podle mě není řešení. Ano, vždycky se nějak dá odůvodnit, klonujou se, dělej se ty vole, množí se, převtělujou všechno, ale... To je hezky, že ty vidíš, kdo to byl, jakože to byl tím člověkem a má tam svoje jméno a takhle to měli udělat, měli, aby byli unikátní, že prostě víš, že teďka zabíjíš prostě převtěleného člověka, ne random prostě fantoma, co se tady klonuje a spawnuje vždycky. To jsem docela zklamaný. Jako chápu, chtějí, aby si fightil, ale... Kdyby byli třeba těžší na zabití a bylo jich míň, a ty bys musel připravovat ten fight a měl ten fight, takhle oni chtějí, aby se jakoby po tom, co se vracíš do těch starých lokací, aby se tam bojoval, aby si tak neběhal, aby se aspoň něco dělal, a to mi přijde jako dobré řešení. To je škoda. Dostal ban? Že je retardovaný. To bylo smutný, kdybys tam běhal sám. Mě by to nevadilo. Bylo bych tady dost, když budeš si udělat víc lidí a každému dát jméno. Jako, a myslím, že to je méně smutný, když vymlátíš nějakou lokaci, jednu místnost. Odejdeš, vrátíš se zpátky a on tam bude zase a to ti přijde jako méně smutný. Nesouhlasím. Oh shit! 4 kusy, jo. Tak co ten hacking? Dal by... You can ship it home, it's a bit of this one, won't pay, make it go away. Co? Jestli asi chceme na něco jiného? Jako, asi bych potřeboval odreagovat, ať to. Já neumím hrát jednu hru v kuse takhle jako to. Asi bychom mohli, no. Asi bychom mohli. Někdo prošel, že jo? Dobrý, tak dáme asi PUBG.